25 let. Tak dlouho pracuje Martina Mladá na České poště. Říká, že se pro poštu asi narodila, práci jinde si ani nedokáže představit. Její máma na poště také pracovala a ona si na poštu už jako malá holka hrála. Dnes vychovává dvě děti, holku a kluka. Miluje zvířata, přírodu, procházky, stará se o zahrádku. I díky poště žiju, říká vedoucí pražské pobočky s číslem 415. Právě na podzim to bude 6 let, kdy jí lékaři diagnostikovali nádorové onemocnění. Že je něco špatně, tušila už nějaký čas. Obava se ale naplnila, až když navštívila preventivní program České pošty proti rakovině. Ze dne na den se jí život obrátil na ruby. Příběh Martiny má ale šťastný konec. Nádor se podařilo odhalit včas. A co víc, Martina pocítila sílu lidské vzájemnosti a přátelství svých kolegů. Po 11 měsících se na poštu vrátila, a to rovnou na pozici vedoucí pošty Praha 415. Byla na tu pozici připravená a pošťáci tam nechtěli nikoho jiného. Největší podíl na tom, že na Martinu počkali, má kolega Michal, který tu původně šéfoval, ale měl přejít jinam. Řekl jen, společně to dáme. Práci s lidmi na poště Martina Mladá miluje. Martina se stala ambasadorkou projektu Prevence proti rakovině prsu na České poště. O tom, co prožila, se rozhodla mluvit, a to tak, aby to slyšeli všichni. Všem ženám, ať už kolegyním, jejich maminkám či sestrám, vzkazuje, že prevence smysl má. Říká, život je krásný, užívejte si každý den a myslete na své zdraví. I takoví jsou lidé České pošty.